mě asi mnozí neznáte, ale já jsem si přečetla v Bráně poslední, že zdejší sokolky zabodovaly při nějaké vycházce do Smíchovského Sokola. A tak mě napadlo, že bych mohla vytáhnout svůj příspěvek do almanachu ke 150. výročí založení Sokola, které v tomto roce probíhá právě tak jako 15. všesokolský sled, který se chystá. A já jsem do toho almanachu dostala za úkol napsat takovou nějakou vzpomínku, jak to tenkrát bylo. Jsem totiž z poslední generace, pro kterou sokolství bylo pojmem. Dnes bychom řekli životním stylem. Dědilo se tak nějak samozřejmě, protože mnohá manželství měla své základy v Sokole. V naší rodině 2 ze 3 tátových sourozenců cvičitelů našlo své protějšky ve zdejších cvičitelských sborech. Táta jako zástupce Sokola pražského na Mnichovský Turnfest poznal mamku jako dceru starosty tamní sokolské jednoty. A nejstaršího bratr jako důstojník hraničář v Šumperku posílil cvičitelský sbor sokolské jednoty. Jeho členy byli i jeho budoucí chán a švagr. Tak se nás 6 bratranců a sestřenic, roztroušených od Košic po Chrudim, scházelo od malička v žákovských krojích na ochozech sletových tribun s mnoha tetami, strýci, dědečky i babičkami, většinou také sokolsky okrojovanými. Proč tahle dávná vzpomínka? Myslím, že v našich otcích uzrálé vědomí odpovědnosti k plnění sokolského slibu se podvědomě přenášelo i na nás. A tak to bylo vlastně nejen v širokém rodinném příbuzenstvu, ale i v tom širším, sokolském. Být sokolem zdaleka neznamenalo jen chodit pravidelně do cvičení. Přesně to vyjádřil ve svém poválečném článku o taťkovi bývalý cvičitel košické jednoty. Prošel tvrdou školou cvičitelského sboru Sokola pražského, vedeného tehdy náčelníkem Jindrou Vaníčkem, a přinesl si odtud vlastnosti, jež tvoří vzorného sokolského činovníka. Poctivost v práci, zanícení pro věc sokolskou, znalosti organizační, ideové i technické a opravdové bratrské cítění. A platí to samozřejmě nejen o něm, ale o všech těch, jejichž jména jsou na různých pamětních deskách Sokoloven v celé republice. Řídit se Tyršovou zásadou jedinec nic, celek vše, ještě naučili předváleční Sokolové i nás. Samozřejmě v těsném souznění se začleněním celé rodiny do sokolského života všude tam, kam je pracovní povinnosti zavály. A tak pro mnohé z naší generace bylo pochopitelné, i když strašně bolestné, že naši otcové padli, jakož zákony kázali. A cítili jsme povinnost pokračovat v jejich díle a s námi tak činili i ti, kteří měli šťastnější přechod z dětství do mládí a dospělosti. Sokolská myšlenka, předávaná s láskou a odpovědností v tělocvičnách, systém cvičení v družstvech řazených podle fyzické zdatnosti, možnost dorostu podílet se na cvičitelské práci jako pomahatele, v samosprávě uplatňovat i svá různá nadání kulturního charakteru a soutěžit ve sportech, naplňovalo ty naše šťastné 3 roky mládí. S radostí jsme absolvovali přípravu na složení sokolského slibu v ideové škole, která nás seznámila s okolnostmi založení Sokola, s životy jeho zakladatelů i jejich významných následovníků a hlavně se sokolským zákoníkem, Tyršovou statí náš úkol, směr a cíl. Teprve po zkouškách před členy výboru jsme směli při slavnostním nástupu přiložit ruku na náš slavný prapor a pronést ono tak slibuji. Tato slavná událost pro mne byla potvrzením neformálního
ale o to víc zavazujícího slibu z 8. října 1942. Tehdy přišli pro tátu gestapáci v noci a zatímco řádili po bytě, podařilo se mu na okamžik se mnou osamět. Stačil mi tiše říct: pamatuj si, že jsem z tebe chtěl mít sokolku. Hlesla jsem jen: já vím. A pak už jsme se setkali jen pod dohledem gestapáků v hovorně pečkárny na návštěvě povolené předtím, než tátu a jeho skupinu odvezli do Německa. Sotva jsem se dostala začátkem května 1945 do Prahy, vyhledala jsem Sokol pražský, o něž jsem věděla, že byl tátovým druhým domovem, ať působil služebně kdekoliv. Ze Sokolské ulice ani ze Žitné jsem se tam nedostala, byl tam ještě sklad, ale na Letním, v Kateřínské, jsem našla 3 pro mne tehdy už starší bratry nad spoustou kartetékových krabic. Hrdě jsem zahlaholila nazdar a nesměle dodala: jsem Evaldová, chtěla bych tu být něco platná. A jak si Evaldová, sestro? Karlova. Už věděli. A kondolovali mi tak upřímně, jako by ta ztráta postihla i je osobně. Pak mi bratr Miksa, později se mu pomáhala v archivu, podal dorostový odznak s upozorněním, že ten po tátovi Suchardův nastráž, který jsem si hrdě připěla, budu moci nosit až po složení členského slibu, až mi bude 18. I ten dorostový je slibový, ale ten mi patří. Nebýt války, jistě bych ho dávno nosila, řekl mi bratr Miksa. Pak už se začalo na Letním cvičit, uklízelo se v Sokolovně a po prázdninách nastal pravidelný sokolský život. V pondělí a ve čtvrtek začínali v 5 hodin mladší žákyně, v 6 starší, od začátku jsem směla být u družstev energické Andoly Hájkové. Si Evaldová, tak se tuž. Od 7 hodin s dorostenkama, zase v jedním družstvu, pak v posledním družstvu žen, to jen abych tu hodinu neprozahálela. A v 9 začínala cvičitelská hodina. Byla to důkladná příprava na další cvičební hodiny v družstvech. Museli jsme nejen umět každý cvik zacvičit, znát vhodné pořadí cviků na 3 druzích nářadí či snáčení a samozřejmě umět vše pojmenovat přesně podle Teršova názvosloví. Středa patřila zprávě dorostenek. Ve vedlejší klubině schůzovali dorostenci. Bylo třeba probrat plnění úkolů z ústředí, vzpomínám si na šití teplých bačkůrek z ostřičků pro děti z jednot na Opavsku. Příprava hlasů dorostu společně s chlapci, chystal se program na neděli, kulturní akce, slavný věneček dorostenek Sokola pražského a co já dnes vím, co všechno nás hnalo vlastně denně do Sokola. A příprava na 11. let. Ale kdo v jejím začátku tušil, že po prožití jeho slávy se mnozí z nás rozloučí s tělocvičnou, o ostatních činnostech nemluvě. Až po 20 letech zazářila naděje na obnovu sokolského života. Na květnovém sjezdu zástupců ŽUP bylo zvoleno nové předsednictvo. Začal se rozvíjet v život v jednotách. Vraceli se tam vyakční cvičitelé i mnozí cvičenci, kteří se nemohli smířit s názvy fabrik na svých sokolovnách. Ne Sokol pražský, ale té je Praga u nás. A přišel srpen 68. Zbyla obnovená přátelství, často i návrat do tělocvičen a vzpomínky na dávné slety při nácviku na Spartakiády. Odsuzovali jsme tehdy trochu sokoly, kteří se podíleli na tomto zneužívání sokolského dědictví na propagaci socialistické tělovýchovy. Dnes už většina z nás pochopila, že bez jejich zkušeností bychom nebývali schopni tradici sletu obnovit. Ale tehdy jsme buď nevěřili, že by se Sokol mohl ještě obnovit, nebo jsme netušili, že takový čas nastane až za dlouhých dalších 20 let. Když nám pak dal listopad 98 novou naději, překročili ti, kteří kdysi chystali 11. let, nejméně 80, pokud se vůbec dožili,
A naše generace kdysi nadšeného dorostu silně prořídla věkem, 2 vlnami emigrace i devastací kdysi uznávaných hodnot. A ti mladší, již sokolskou výchovou, nemohli projít dál než do žadstva. Přesto se ve většině jednot našlo alespoň nějakých 7 statečných, kteří se pustili do téměř beznadějného úsilí o obnovu Tyršova a Wignerova odkazu v původní podobě. Té se však doba natolik vzdálila, že již nikdy nemůžeme dosáhnout milionového zástupu cvičenců, ale své místo i v současné společnosti jsme se s tím našli. Těžko však ještě někdo prožije to, co v dorostu my, nebo dokonce generace předchozí tak, jak si dovolím ocitovat z vlastního životu topisu svého otce. V dorostu Sokola pražského jsem zažil své nejkrásnější chvíle. Cvičil jsem dobře, při domácích závodech v roce 11 jsem byl první z druhého družstva a postoupil jsem do družstva prvního. Tam byl naším cvičitelem bratr Hefr a také nás vedl bratr Lemoch. Byl jsem tělesně z družstva nejslabší, ale pružný a šikovný, rozhodně ne nejhorší. A tak si mne jednoho dne vyhlédl bratr Pálka jako adepta umění šermířského. I v tom jsem se slušně vypracoval. A svého největšího sokolského úspěchu jsem dobil o sletu roku 20 se zbraní v ruce, kdy jsem byl druhým přeborníkem ČOS v šermu končíře. S let 1912 jsem prožil nezapomenutelně jako dorostenec. Nebylo oddechu. Společná cvičení, zvláštní vystoupení dorostu župy pražské, které jsme za úmorného vedra zkoušeli přes poledne na letišti tak dlouho, že při našem odchodu už se pěkně plnily tribuny. Naše družstvo vystoupilo cvičením na hrazdě a k tomu nacvičování sborů a vžití se do úlohy řeckého jinocha ve scéně Maraton, kde taťka byl majestátným archontem a bratr Jarka řeckým vojínem pod velením skvělého bratra Millera na Bělouši. Přitom znovu vzpomínám, jak jsem věrně provázel starého bratra Viktora Homolu na jeho triumfální pouti s letištěm. Přitom jsem se docela zblízka protlačil k slavnosti odhalení pomínku otci Vlasti Palackému a hned zase navazoval styky s gymnasty francouzskými a Černohorci. Tak slavné chvíle bylo málo komu dopřáno prožít v době dospívání a hltání dojmů. Možná, že jsem vás trošku zdržela, odvedla od toho, co je hlavním posláním zdejšího společenství. A když jsem citovala taťku, chtěla bych ještě připomenout nebo vzpomenout, že jemu musím poděkovat, že nacházím cestu do tohoto sboru a předtím do jiných. Protože on jako typický prvorepublikový intelektuál a antiklerikál mne jako primánku přivedl ke své knihovně, abych si vybrala, že už jsem velká, že můžu číst, co chci. A já jsem tam přehrabovala a objevila jsem takovou divnou černou knížku, tak nějak divně napsanou. Tak jsem se ptala, táty, co to je? Proč je to psáno takovou divnou řečí? A táta mi říkal, no to je přece Bible kralická. Já jsem říkala, no a o čem to je? Ty to neznáš, vůbec nevíš? Říká ti něco Ježíš Kristus? Ne. No počkej, ale tohle to je velký nedostatek ve vzdělání. Já ti ale v tom nepomůžu. Víš co? Najdi si kamarádky, které chodí na různé náboženství, jdi tam s nima a kde se ti to bude líbit, tak tam se přihláš a choď tam. Tak jsem obešla hodiny náboženství československého, katolického, evangelického, navštívila jsem všechny 3 kostely a zaujal mě ze všech bratr farář Souček v Táboře svou prostotou, svým
moudrým využíváním svých znalostí Komenského, o kterém jsem věděla, připomínkou husitských dob, o kterých jsem také věděla, četla jsem tehdy hodně Jiráska, a hlavně bohoslužby prosté, všeho nepřirozeného. A tak jsem se dostala vlastně do Českobratrského sboru prvního svého, pak jsem byla u Klimenta pokřtěná a znovu přes tábor a znovu Klimenta jsem se dostala mezi nás, mezi vás a tady se mi velice zalíbilo a tomuhle sboru opravdu děkuju za moc a moc.